Dámy a pánové, naším dalším hostem je Miss Earth Tereza Fajksová. Tereza Fajksová je velmi čerstvou Miss Země, že jo? Dobře. Řekl jsem to dobře. No, já jenom tady sleduju pana ministra, jestli se mu dobře sedí. Ale tak... Ale... Jde to, ne? Už jste měl horší soušení. Jde to. No, rozhodně lepší, než ve sněmovně, nebo ne? Jsme se seznámili vzadu, no, takže v pořádku. Takže v pořádku. Víte, to je, drozdí je ten, tam to dělám, ale nevolky. A tady bych rád usnul vedle něj. Tady byste rád usnul, pojďme spolu spát na pohovce. No, ale tak je to pár dní, co jste se stala, že jo, Miss Země. Kolik dní? 24. listopadu. 24. listopadu na Filipínách, že jo? Správně. A ona tam Miss Země, to nějak souvisí s tím, že to je taková ekologická mis, jako? Správně, přesně tak. Čili ta, co vyhraje, jako recyklovatelná, nebo? Vyzkoušejte. No ne, tak, ne, tak ale co je takový statut? Tohle ne, je ta korunka, tý mis? Tohle není pravý originál, který jsem měla. Ne, my tady máme samý kopie, tady máme Davis Cup, tohle, hele. Ale já vám ukážu totální výhry, jo? Ukažte. To tady jen tak nebejvá. To je totální výhra. Je to je... V podstatě svět nám leží u nohou, ale... Jsme světoví. Jsme světoví, ne? Ale tak je tam nějaký statut, jako tý mis, nebo... Tak mým hlavním úkolem je jakoby jezdit po celém světě a poukazovat na určité problémy, medializovat je. V oblasti ekologie. Přesně tak. Aha. Odlesňování, špinavá voda. Odlesňování, to tady máte. Starýho lesníka vedle sebe. Hmm. Vy jste se rozářil. Já jsem si představil, že by u nás pracovala v lesním závodě, víte? Ale... Ona u vás v lesním závodě nechce pracovat. Ona chce jenom když tak propagovat váš lesní závod případně. Nebo vám říct, kde to máte zalesnit a kde odlesnit. A pak zase odjede. To vím lépe já. No ale ona pak odjede za dalším lesníkem a zase to probere s ním, že jo? A to bude publikovat. A bude to publikovat a dělat tomu jaksi propagandu. Ale vy už jste se dobře umístila v českých mis předtím, že jo? Vy jste byla v mis tý normální, český. To jsem byla v top 12 a pak jsem byla, finále. To bylo pana Zapletala a teď jsem byla ve finále české mis a tam jsem se umístila jako druhá vícemis. Jako druhá vícemis. A teďko vlastně na těch Filipínách tak on je to velký úspěch, protože někde jsem před, že blondýna tam leta nevyhrála. Blondýnka vyhrála úplně první ročník 2001 a byla z Dánska. Byla z Dánska. A oni tam nějak blondýnky nemají rádi, nebo je to handicap nějaký pro ně? Oni je tam zbožňují. Oni je tak nazývají... proč tam nevyhrávají? Oni je tam nazývají Barbie. A pro ně je to jakoby symbol krásy. Což bylo pro mě, když mě každý nazýval Barbie, tak jsem jim se snažila vysvětlit, že v Evropě to není moc lichotivé, ale tak no, zvykla jsem si na to. No jo, no tak jsou to Filipíny, že jo, co my víme o Filipínách na druhou stranu. Ale vy jste, jsem koukal, byla úspěšná ve volejbale nebo v čem, že jo, vy jste byla v nějakým mistrovským juniorským týmu dokonce. Já jsem byla kapitánkou. Vy jste byla kapitánkou. Tak vejšku na to máte? 180 není zase taková hitparáda. Máte 180, jo, máte podpadky asi, že jo? 195 teďka. Teďko, jo, já jsem si říkal, já jsem si připadal malinko zblblej, teď jak jste řekl. 180, proč je to až u stropu, jsem si nedoříkal. Ale. Takže toho jste musela nechat, no ale tak se vám to teďko hodilo nebo zúročilo tady v té soutěži. No a jak ono to probíhá? Tak přijdete na Filipíny a teď je co, jsou ty, já trošku to znám, ty mis, já tam mám vystoupení s dámou, já tam dělám takový skoky do děr, ale... pamatuju si, ano. No, pamatujete. A bylo to elegantní. No, to je dost náročný, ale... Já jsem slyšela, že jste to chtěl. Že jsem to chtěl? Že jste to neměla cvičené?
No, je to něco jako Radek Štěpánek položil tělo na zem, tak já tam taky položil tělo na zem. To jako opravdu jsem nechtěl. Nehledě k tomu, že ta výška byla skoro 1,80 m. Bez podpadku. Ale ne, vy tam přijedete na tu mis a teďko co? Máme, probíhá soustředění. To sedíte někde a klábosíte nebo co? Ahoj, Jarko. Seznámíme se s dívkami. Seznámíte se s dívkami jako s ostatními? Ano, přesně tak. No to asi není nic příjemného, že jo? Ne, je to super. No super, jsou to konkurentky, ale kdyby měla křipku, hodí se to, ne? No příjemné, no to na sebe děláte, ahoj, a to, ježišmarja. Teď jsme sázeli mango. Vy jste sázeli mango? Ano. Jako vy jste teda přijela, první den jste poznala ostatní dívky. A hned jsme jeli. Povinnosti jste... Miss Earth. Ano. Sázet mango. Ano, tak dovolím. Jako takhle jste ukázala. Mango máte sazeničky manga, no, které pokládáte jakoby do vody. A oni vás přitom fotí, ne? Fotí nás přitom, no, natáčí. Čili vy to dáte do vody, to odpluje, ale fotka je o tom. To není lodička, to zůstává. No ne, tak je to takový symbol, jako že sázíte mango a žádný mango nezasadíte, že jo? Ne, zasadíme. Já mám dokonce i, zasadila jsem stromeček a pod názvem Česká republika, takže jednoho krásného dne mi vroste stromeček. No tak ten optimismus vám závidím. No, ale dobře. Navštěvujeme nemocnice s dětmi, přečítáme dětem. Pardon, na Filipínách jste přečítali, to jste četli anglicky tam? Přesně tak. A ty děti to poslouchali nebo byli někde venku? Druhý mateřský jazyk na Filipínách je anglický. No, ale jestli to zajímalo, to, co jste jim ano, četli. Ano, zajímalo. Jo, jestli jste jim nečetli o mangu nebo něco takového, ne. To byly pohádky. To byly pohádky. Filipínský? Ano. Jo, pamatujete si kus? Něco o námořníkovi a víle. Nechtějte obsah. Já jsem se soustředila na tu angličtinu. Ne, to já chápu, no. Tak jaký by mohl být obsah námořníka víla, že jo? Námořník byl tatínek bílý. No to je jasný. Jo, byl tatínek, jo? Byl tatínek. Jo. A o čem, jako, si povídali na lodi, nebo co? No přece to není pohádka o tom, jak jede táta s dcerou na lodi a on jí říká, že ta loď je jejich, nebo co? To bylo něco na princip malé mořské víly. No dobře. Ale nebyl tam princ. No asi tam byl, vy jste to možná v tom fofru nestihla, ne? Asi já. No, bez prince by to nebyla pohádka vůbec. No čili jste přečetli pohádku a pak další program, no promenáda byla, ne? V plavkách, ano. No odej. Tam bylo 35 stupňů ve stínu, takže nám to vyhovovalo. A vás bylo kolik teda, když jste takhle přijeli? Těch... Nás bylo 79. Vás bylo 79? Mm-hmm. Čili vy jste dělali promenádu 79 takhle soutěžící. To by se vám líbilo, ano. Proč myslíte? Nelíbilo. Ne, to už je malinko vojenská přehlídka. 79 už je zbytečně moc. A přítele máte? Mám, no, 6 let. Pardon, mám je kolik? 23 let. 23. Aha. Čili vy s ním chodíte od pískoviště, jak? Od střední školy, ano. No tamhle Tomáš taky jako měl takovou podobnou zkušenost. Vy jste měl taky takový vztah, že jo, z dětství trošku. Malinko. Podobnej, no, no, no. A ty jsou to moc hezký. Vlastně tím člověk prodlouží dětství vlastně. Takže vy 6 let, a co tomu říká partner, že jste mu takhle vyhrála? On mě podporuje. Podporuje, no to tady každá vždycky říká. Ne, to je tak, za 2 roky říkám, pak jsme se krátce na to rozešli, no. Ale tady vždycky říká, a podporuje jako, že vám mával na letišti, jo, nebo co? Přes Skype. Přes Skype? Tak to je ještě lepší. Na co by se vláčel na letiště, že jo? Jste ráda, že jste se dovolala vůbec? A mi poslal holuba. Poslal vám holuba. No a teďko má to pro vás nějaký povinnost, váže vás to na nějaký povinnost, když jste vyhrála miser, jako musíte teďko... Teď budu cestovat po celém světě. No, takhle, tak to v únoru teda letím na Sri Lanku, čeká mě Mexiko, Singapur, Guam a tak dále, tak dále. A Praha. A co tam budete všude jako dělat? Medializovat problémy. A sázet ty stromečky. No, medializovat problémy, ale související s ekologií. Přesně tak.
No a oni vám řeknou třeba, když půjdete do Mexika, jaký tam je problém, nebo to nechají na vás? Že budete zase vařit z vody, jak říkáte? Ne, ne, ne. Tam vařit nebudu, tam mě přímo obeznámí s problematikou. S problematikou. A v Česku to nebudete dělat? Budu. Máte doma špinavou vodu, já přijedu. Teď jako jsem určitý nejistotě, čemu říkáte špinavá voda? Máte na mysli šumpu nebo jako? To bych vás klidně přivítal, že byste to mohla medializovat, tu moji problematiku, mý šumpy. Že bych přijela se zvoncem, jo? No a já bych vedle zasadil stromek potom na vaší památku. No ne, aby byste přijela jako, kdybych já měl špinavou vodu, abyste přijela ke mně domů mě medializovat můj problém, nebo co bysme dělali jako? Já myslím, že byste toho zmedializoval sám. No. Že byste mi nepotřeboval. Ne, ale že v Česku nechcete medializovat ekologicky? Tak samozřejmě, samozřejmě. Chcete? No tak byste se když měla... Když něco nastane, tak přijedu. Ne, nastane, už jste měla být včera v pralese na Šumavě. A co tam máme? Co se ptejte tady lesníka? Řekněte jí stručně o Šumavě. No, na Šumavě jsou krásné lesy. Ale pralesy to nejsou. Žádné pralesy. Prales už dávno, že na Šumavě není. Protože tam bydlejí lidi už 2000, 3000 let. Ale takový ten kusek se tomu říkalo, že to je takový. No, to bylo například na Boubíně, pak to udělali oboru, což tomu nedělalo dobře. No a teď máme Národní park a chceme tam zase kácet, takže to je taková zvláštní historka, ta Šumavě. No nechceme tam sjezdovky taky trošku a tak, že jo, dělat. No kdyby upozornila naše lidi, že si mají dát víc pozor na Šumavu, to bych byl vděčný. No teď jsem to navrhoval. No, to by bylo báječný. Tak to že udělám. Uděláte. No. Tak mi zavolejte. No. Dobrý. A já to udělám. Ještě, že jsem vás budil, no. Musíte nejdřív doma. A pak Mexiko a tohle. Jako mango ve Filipínách, na Filipínách. Dobře, to je dojemný, ale tady... Serveme o Šumavu už já nevím kolik let. Já čekám na ty telefonáty, já jsem u dispozici. Jste ready, jo? Ano. Tak to je pro mě trošku dobrá zpráva a ono o to ví, že jste jaksi... Vy jste světová mis, že jo, ty ekologie. Čili vy byste to měla dělat planetárně, no ale začít byste asi měla doma. A máte ještě nějaký koncept takový svůj vlastní? Že si říkáte, taky tohle bych ještě chtěla. Vy jste odkud? Z Ivančic. Tam nemáte ekologický problém žádný v Ivančicích. Nevím o něm. Možná vím o Ostravě. Samozřejmě problém. No tak teďko byste se o to měla pustit a medializovat to jako mise. A to máte rok? Až po Vánocích. No to je jasný. Ne, do Vánoci dejte volno, no. Děkuji. A to vyděláte rok, než zvolej další mise. Přesně tak. A když zvolej další, tak už máte Havaj. Budu stále pokračovat, ale už ne v takovým tempu. No to je náročný. Počkejte, říkáte ne v takovém tempu, teď jste říkali, že si dáte volno, ale až v novém roce začnete. Čili jako... Já jsem především přiletěla. Tam jsem pomáhala, čistila jsem řeky. Jste tam čistila řeky? Ano, mám to, jako... mám to certifikát. Vy jste jako vygruntovala Filipíny a přijela jste utahaná. Tereza Fajksová! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa, nebo u televizních obrazovek, a nebo na YouTube, a pokud se budete dívat, bude to hodně prima.